Nacházíte se v Ostašově, ve čtvrti, kde dlouhodobě funguje Spolek přátel Ostašova a snaží se čtvrť zvelebovat. Funguje tady i co se týká ochrany a péče o kostel. A také se staráme o park, který jsme tady zvelebili. A teď jsme si připravili takový projekt, který se jmenuje Místo, kde žiju, kde bychom chtěli právě ten park nad kostelem a pod kostelem zvelebit a osadit ho herními prvky, dát sem nové lavičky a zasadit pár keřů, aby to tady bylo mnohem hezčí a útulnější. Projekt je v rozsahu 1 milionu korun a týká se obou parků, jak nad kostelem, tak pod tím kostelem.